Představte si, že po nemilé životní situaci sedíte doma u počítače a chcete vše vyjádřit písní. Nevíte jak, neumíte to a tak se začnete sami učit pomocí výukových videí na internetu. Stáhnete si zadarmo demoverzi programu na hudbu a začnete tvořit. Přesně takhle začal příběh dnes po celém světě slavné norské 19leté hvězdy Alana Walkera. Už ani nevím, kolik šílených hodin jsem strávil u počítače, než jsem se s programem naučil. Skoro rok a půl. Navíc nemám žádné hudební vzdělání. Vše jsem se naučil sám. In 2014, when I first released Fade. V roce 2014 jsem dodělal Fade It a pak jsem ho dal na internet. Dělal jsem ho měsíce, nečekal jsem takový úspěch. Najednou se mi ozvalo vydavatelství a pak to byl fofr. Jestli vás překvapilo, že Alan má přes obličej žátek a na hlavě kapuci, není to, že by byl nějak znetvořen. Proč se skrýváš? Jsi hezký kluk. Thank you. The whole mask thing is, Mé zahalení je symbol jednoty. Nezáleží, co děláš, kdo jsi. Má to jednoduché poselství. Nebýt sám. Takže nejsi sám a o tom je i můj poslední single. Po obrovském úspěchu jeho prvního hitu, za který získal v 10 zemích světa multiplatinové ocenění, jeho video sledlo přes 500 000 lidí. A dnes se po tomto fenomenálním úspěchu řadí mezi světové špičky. Malinko jsem se bál, ale při další písničce jsem se snažil sám sebe nevykrádat a vytvořit další originál. Rád objevuji nové zvuky. A vyšlo to. Alan přijel do České republiky úplně poprvé a v pražském klubu odehrál v pozdních hodinách 100-minutový set. Byla to parádní show. A nechyběly ani jeho hity, při kterých lidi doslova šíleli. Teď jsem dokončil asijské turné, byl jsem tam 3 týdny a bylo to úžasné. Teď mě čeká Evropa, takže nevím, kdy se dostanu domů, ale je to super. Tentokrát závěr reportáže nechám na samotném Alanovi. Jeho životní sen, i když s trochou náhody vyšel, tak tady máte od něj malou radu. Tomáš Kraus, Prima FTV. Nikdy se nevzdávej, protože nikdy nevíš, jestli není úspěch za rohem. Nenech se odradit časem, každá minuta za tohle všechno stojí.